Nic z toho, co tu dneska zazní, není investiční poradenství, investiční doporučení. Jsou to všechno moje subjektivní názory. Tvoříme velkou československou komunitu, kde se denně scházíme a rozebíráme zajímavá témata a dění na trzích, do čeho kdo investuje. Srdce nic z toho není žádné investiční doporučení, jde o komunitu traderů a investorů. Než se o tohle tématu pustím, tak samozřejmě je disclaimer hned na začátek. Nejsem investor, tady to nejsou investorské rady. Tak a také je důležité říct, že nejsem finanční poradce a tohle video není žádná finanční rada. A přátelé, já bych si do toho vůbec nepouštěl. Toto je finanční rada, vůbec na to nechytejte, protože to naprostý odpad samozřejmě. Baví mě práce s rizikem a přijde mi velmi zajímavé, nakolik bizarně s rizikem pracují lidé z investičního světa. Buď totiž odstraňují rizika, která neexistují, a nebo je odstraňují způsobem, že jen sami pro sebe skrývají. Shodou okolností jsem právník a dneska se podíváme na to, jak finanční influenceři odstraňují své riziko za špatné investiční rady. Mé jméno je Kirill Juran, vedu Simpletex a Simplo, jdeme na to. Pokud jste se aspoň trošku otřeli o investice a investiční YouTube, tak jste zaslechli formulaci typu toto není investiční doporučení, toto není investiční rada, udělejte si vlastní rešerši. Je hrozně zajímavý, jaký vliv má tenhle statement, tohle prohlášení na vaši odpovědnost. Long story short, žádný. Pojďme se podívat víc do detailu, za co můžete být odpovědní, pokud investičně radíte. Občanský zákoník totiž upravuje škodu způsobenou informací nebo radou. Víte co? Já vám to přečtu. Kdo se hlásí jako příslušník určitého stavu nebo povolání k odbornému výkonu nebo jinak vystupuje jako odborník, nahradí škodu, způsobí-li ji neúplnou nebo nesprávnou informací nebo škodlivou radou danou za odměnu v záležitosti svého vědění nebo dovednosti. Jinak se hradí jen škoda, kterou někdo informací nebo radou způsobil vědomě. Co to znamená? Pokud si necháte zaplatit, třeba formou Patreonu, za nějakou investiční radu, tak jste za ní objektivně odpovědní. Pokud v závislosti na téhle investiční radě někomu způsobíte škodu, tak se nezbavíte své odpovědnosti tím, že řeknete, za tohle já odpovědný nejsem. Tohle dokonce občanský zákoník přímo vylučuje. Oznámí-li někdo, že svoji povinnost k náhradě újmy vůči jiným osobám vylučuje nebo omezuje, nepřihlíží se k tomu. Učiní-li to však ještě před vznikem újmy, může být takové oznámení posouzeno jako varování před nebezpečím. Co to znamená zase? Pokud řeknete, za tohle já odpovědný nejsem, tohle není investiční rada, ale tady máte tabulku akcí, kterou si můžete koupit, tady máte prostě rozbor, co máte udělat step by step, abyste profitovali, a vezmete si za to nějakou formou peníze, tak jste za to přímo odpovědní za škodu, kterou tímto způsobíte. Pokud tohle předem prohlásíte, tak jediné, co tohle prohlášení může mít za účinek, je, že vznikne nějaká forma spoluúčasti toho, kdo se podílí. Byli jste varováni, to znamená, že ta škoda se nějakým způsobem rozdělí mezi toho, kdo byl poškozen a toho, kdo tuhle radu poskytl. Decid, pokud investičně varujete, na vaši odpovědnost za náhradu škody to vliv nemá. Další rovinou investičního radilství je investiční poradenství. Investiční poradenství je regulovaná činnost, může ji provádět obchodník s cennými papíry, musí být zapsán v seznamu ČNB, je to super regulovaná činnost, kterou nemůže dělat každý, která je omezená podnikáním v kapitálovém trhu. By the way, v popisku hodím odkaz, kde je seznam subjektů, které mohou poskytovat investiční poradenství. Abychom tyhle abstraktní kategorie lépe pochopili, pojďme se podívat, co to vlastně investiční poradenství je. Investičním poradenstvím je individualizované poradenství, které bere v potaz individuální podmínky zákazníka ve vztahu k zvažované investiční službě nebo investičnímu nástroji a směřuje přímo či nepřímo k nákupu, prodeji, úpisu, umístění, držbě či jinému nakládání s investičním nástrojem. Individualizované poradenství se přitom vykládá jako poradenství, které je zákazníkovi prezentované jako vhodné pro jeho osobu. Asi se rovnou zeptáte, co to znamená, že je něco vhodné pro moji osobu. Česká národní banka pracuje se dvěmi kategoriemi.
Pokud je vám něco prezentováno jako přímo vhodné, to znamená, toto je nejlepší investiční nástroj pro vás. Tohle je řešení vašich finančních problémů nebo řešení vaší finanční situace. To je přímá prezentace. Ovšem pod tento pojem vhodnost spadá i nepřímá prezentace, což je typicky označováno jako klienti vám podobní volí tuhle variantu. Pokud bych byl na vašem místě, koupil bych toto. Udělal bych tamto. Například koupil bych něco podle tabulky férových cen, abych nepřeplatil. Tohle všechno je prezentace vhodnosti pro danou osobu a je to investiční poradenství. Pokud mi nevěříte, našel jsem rozhodnutí České národní banky, kde udělili společnosti Bettner Invest, toho dne v likvidaci, pokutu za poskytování investičního poradenství a konkrétně, cituji, Česká národní banka uvádí následující. Pro hodnocení protiprávního jednání účastníka řízení tedy není podstatné, že zaměstnanec účastníka řízení při komunikaci se zákazníky formálně deklaruje, že investiční poradenství neposkytuje. Podstatný je celkový faktický průběh a povaha komunikace se zákazníkem. Teprve na základě posouzení uskutečněné komunikace jako celku tak lze vyhodnotit, zda naplnila znaky investičního poradenství. V případě, kdy je doporučení zákazníkovi prezentováno jako vhodné pro něj, ani výslovné upozornění, že se nejedná o poskytnutí rady či doporučení, nezabrání tomu, že na poskytnutá doporučení může být nahlíženo jako na investiční poradenství. Zkrátka, pokud deklarujete, že neposkytujete investiční poradenství a nikomu investičně neradíte, tak se z toho nevykroutíte. Pokud skutečně investičně radíte, tak se věc posuzuje podle obsahu, nikoli podle vašeho prohlášení, že něco neděláte. Můžete si to představit, jako kdybych veřejně deklaroval, právě nebudu páchat násilí a pak někomu nafackoval. Posuzuje se to materiálně podle obsahu, nikoli podle formy. Trochu lépe na tom jste, pokud se pohybujete v kryptoměnách. Stále převažující názor, zejména ze strany České národní banky, je takový, že kryptoměny nejsou investičním nástrojem. Snad mi Martin Hobza promine. Takže pokud se pohybujete v kryptu, tak velmi pravděpodobně do téhle regulace nespadnete. Kicome, můžeš být v klidu, Bitcoin úplně v pohodě. Pro úplný kontext vám jako takovou srandovní anekdotu přečtu komunikaci právě pracovníka společnosti Bettner Invest SRO, toho dne v likvidaci, o tom, jak komunikoval se svým zákazníky a jak jim neposkytoval investiční poradenství. Důležitý je, paní Nováková, že ten výsledek na tom vašem účtu je pouze na vás. Já vás naučím s tou platformou, budu vám říkat informace, pokud na ně dostatečně zareagujete, tak na tom můžete samozřejmě vydělat, ale ten výsledek je na vás. Já vám nemůžu zavolat a říkat vám, teď to okamžitě nakupte, teď to okamžitě prodejte. Protože to je poradenství a to je prostě neefektivní způsob, protože si vemte, že moje úloha je ta, vás to všechno naučit. Já jsem takový průvodce tohoto trhu, kde vám budu říkat veškeré informace. Pokud vám to něco připomíná, tak shoda je čistě náhodná, jelikož se jednalo o jiného investičního neporadce. No a další linkou odpovědnosti je nařízení o zneužívání trhu. Je to celoevropská regulace, která nám říká, že pokud investičně informuji, dávám nějaká investiční globální doporučení, tak musím informovat veřejnost o tom, že mám střet zájmu nebo že mám nějaký konkrétní zájem na dané věci. To znamená, že pokud vás budu informovat o nějakém investičním nástroji, tak vám musím říct, že mám placenou spolupráci, že mám nějaký afil, že mám nějaký střet zájmu. To znamená, že mám zájem na tom, abyste vy investovali jiný než velké blaho vás, ale ten, že mě zkrátka někdo zaplatil. By the way, dle zákona o podnikání na kapitálovém trhu lze uložit za toto jednání až pokutu 15 milionů korun. Long story short, nevím, proč se toto není investiční doporučení tak strašně ujalo, když je to vlastně jenom prohlášení do prázdna. Je úplně OK informovat diváky o tom, ať přemýšlí svojí vlastní hlavou a ať nedělají blbosti, ale pokud vám něco doporučuju, tak říkat, že to není doporučení, je prostě naprosto absurdní a jenom to deklaruje neznalost aktuálního systému, ve kterém se pohybujeme a neznalost své vlastní odpovědnosti za to, co dělám.
Ještě jednou zdůrazňuji, já nehejtím to, že někdo vás dodatečně varuje a řekne, hele lidi, fakt jako neblbněte. Ale pokud tohle formulujete, tak to typicky děláte, abyste ze sebe dostali odpovědnost, kterou ze sebe ale nedostanete. Je to jenom vlastní bullshitování sebe sama a neznalost toho, jak věci fungují. Díky moc, že jste to dokoukali až sem. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct. Myslete vlastní hlavou, to vás nikdo nenaučí. Ahoj.